Tak, jsme na vodě, máme tady testování Elite FS9 a Target sondy. Chci vám ukázat, co to umí. Svítí nám trochu sluníčko, ale tady jsme našli vedle zdi zatopenou pramičku a ji zkusím takhle najít. Jo. Tady je krásně dole vidět zatopená pramice. Jo. A tak když to zvednu, pak vám ukážu tu zeď. Tady vidíte jednotlivý ty segmenty, které tam jsou před náma. To je pohled scout. A tady jsou jednotlivý ty kameny. Jdeme s tím zkoušet další věci. Budeme ještě dát porovnávačku. A za mě teda zatím úplně pecka. Kdybyste potřebovali s něčím poradit, obraťte se klidně na mě. Mám tam všude telefon na stránkách Rybářský průvodce Filip.